zahrajeme klárinku. Bude se střích, jo? Ale musíš vybrat zvuk. Bych tam šel slyšet. A to bude ohovně. Tam bude sedět a nepojede zvuk. No, no, no. Stojte všichni, Klára pozdrav. Ahoj. Nazdar. Čaveny. Myši. Pozdrav, prosím. Ahoj. Ukažte šaty všechny. Dobré. Moje jsou naprosto příšerný. Jo, rupli mi vzadu. Kurec. Spokojenost. Radka mi je veliká spokojenost. Tady pití je chlebičky. Píči ty šaty. Lenny je namalovaná. Vypadá strašně. Chlebičky, chlebičky. Vyvedl by s těma kruhama. Já si pro bramburky, jebo na to. Když jsme právě v bile. A jsme tady v šatech, jo, tady máte Lucinku. Otec se. No, krása. Tady máme Popelku. Vyvedla. Jako úplně nejvíc v těch teniskách, jako. Tak, protože nejsem blbá, abych... Mám štičky tady. Laniška je namalovaná. Já taky, vypadám hrozně. No, jako ne. Jako na ty, to malování je dobrý, horší je to. Pojďme si pivíčko. Jo, klidně, to nepadá tak hrozně, ty vlastně v teniskách. Hej, už jdu aj normálně, aniž bych si přišlapávala šaty, chápeš to? Že nemáš podpatky, tak to je v klidu, ne? Nemám, ale aj tak prostě já se na ně vždycky šlápnu prostě. Měla s***. No, ty budeš taky. Tady dám se ke kuku. Ne, tam nejdu. Jdeš taky tam. Ne, nejdu. Hej, nejdem otevřít dveře, já... Jsou tam vůbec? Jo, běž. Dane, ahoj. Tady nikdo není. Ty jsi chtěl být ve vlogu, Miloši. Lenny vlog. Takový už úplně. Co? Je fotkala s Maru nebo Dana? Jo. Byli ve vlogu? Nebyli. Oni odešli. Budou nasrádi. Já říkám, já se vběhnu, všichni tady budou. Hej, to jsem, co jsi se měla jít přechod, jako Michal. Ty prostě fusy našla pro a zrozbila se na schodech. Teďka jak šlo zpátky, no, oni se tam fotili počkej, a fusy. Já že tu tyč skinny love, what happened here? So
Who the hell was I? 'Cause now I'm breaking.
Máme popolonéze! Právě se dostáváme ze šatu. Úplně dramatický pohled na naši šatnu, je tady strašný bordel. A já pak skočím ještě za klukama, že? Musíme. Oni chtěli být účastní. Sexy. Takže tak, no, já nemám šaty, takže já už tady budu tak normálně, no. Mám kytišku. Jídlo, které nemáme. Hejšo, Daniel. Ahoj. Hejšo, mi Aničko. Jsem Šomín svěžila ten prosek, který na kořla Lucka. Marakutňák speciálně.